Jo, milí, já si jdu zahrát, doufám, že se vám to bude páčit, je to poslední stream v tomto dnu a zítra nevím, co bude. Zítra, pokud byste chtěli, tak se vrhnu zase na Areu. Nevím, jaká bude kvalita, jak to bude pixelovat, protože kodek mám trošku rozharašený. A streamovací služba je taky trošku rozharašená, co jsem si všiml. No, ptali jste se mě, jestli bych někdy streamoval aspoň jednou, z dušný fejku, aspoň jednou, třeba Alana Wakea, teďka nedávno to padlo. A já jsem vám řekl, že ano. Jenže nebudu to hrát na normál, ani na noční můru, noční můra je uzamčená. Na Epiku, zduš Béďo, už seš v Hradci, super. Na Epiku tahle hra byla zadarmo a pak tam byla ještě jedna, jenže tu jsem si neklejvnul. Já ji mám i ve Steamu, ale budu ji hrát z Epiku, takže v originále, dejme tomu, vám tam nechám titulky. A do cutscén se pokusím nekecat. Stephen King once wrote that nightmares exist outside of logic, and there's little fun to be had in explanation. Ještě jedna věc. Za hudbu určitě dostanu ban. But there can be no explanation, and there shouldn't be one. The unanswered mystery is what stays with us the longest, and it's what we'll remember in the end. My name is Alan Wake. I'm a writer. Jmenuji se Maser.cz. A toto je můj příběh. I've always had a vivid imagination, but this dream unsettled me. It was wild and dark and weird, even by my standards. Zduš Mety. It began with a dream. Following a typical nightmare pattern, I was late, desperately trying to reach my destination, a lighthouse. For some urgent reason, I couldn't remember. I'd been driving too fast down a coastal road to get there. I'd seen the hitchhiker too. I was in Jo, shock daj se from the přeskočit. flash. I could hardly Takže stand vítejte my v Silent Hillu, teda v Hradci Královým. A jdeme hledat svoji ženu, co si pamatuju. Půjdu za světlem, měl bych se držet, co si vzpomínám, tak bych se měl držet. Nejlépe. Mimo tmu. Jo. Malý moment, já si tady jenom něco zařídím a jdeme na to. Takže vás upozorním na to, že stream bude tak hodinu a kousek. Možná o něco díl, ale nemůžu vám to slíbit. Protože jelikož už je noc a já do toho nebudu. Kdyby hra byla méně slyšet, budu moc rád. Kdyby to cokoliv dělalo, samozřejmě znáte to. Jinak, jo, dneska na Minecraftu byla taky sranda. Teda, a jo, můžu se rozhlížet, no. Dál. Počkat. Loop, podívej se do světla. A nevidím ho. Ten totiž světlo zraký. Tak. Nahoru a dolů. Řekl bych, že mají obrácený cross. Vertical invert. Tak no. Super. Na budouce vypni zvuk, keď pojede scéna, alebo nějaká písnička, nechaj tam titulky, jo. No jo, když já tady ty svý hudby moc nemám, že jo. A YouTube už a někteří autoři prej, že já jsem to ukrad. Bylo kolikrát, ale to nevadí. Jinak ještě, kdybyste chtěli vědět, jak to mám nastavený, mám to jenom v okně, vy byste to měli vidět, nic jsem nenastavoval, všecko je jak defaultně nastavené, jak se to nastavilo. Tak. No. Tak běžíme. Shiftuje. Bude to nějaký zmetený, fuj. I had to go to the lighthouse. I knew there was something important waiting for me. Tyhle hry, mně to nevadí, nebojte se. Mělo by to být na mixeru.
Jo, pak ještě na mob crashi, takže kdybyste náhodou se dívali přes mobil nebo na mixer, tam mě najdete jako Masar.cz. Jinak vítejte všichni a dobře, zanechte like a tak dál. Tak, jdem se bavit. To ovládání je spuchlý, asi že bych to mohl hrát, jo. Já ta mrtvola. Asi bych to měl hrát na ovladači. A budu zdrhat. A jo. Já zabiju za každou cenu. Jele. Jele, utíkáš jak uchyl. Bradavic. No. Běž. Nebo sabát? Možná budeš sabát? Teďka já jsem zapomněl kudy tady utíct. Výborně. Takže opakuj. Trénink, tak pojď. Já tady hned zepnu. Jo. Já ani nevěděl, že nějaký Alan Wake je a existuje. Jo. Je no. Takže počkat. Běž do světlé části domu. Běžím. Jinak chystá se nejspíš Alan 3, ale ještě jsou to spekulace. No, utíkej. Už nemůžu. Oni mě prvujem a Gutavac mi došel. Poběž! Bye. Ej, to je Bully, ne? Čau, Bully. Pokrokačka! Jo, štípání dřeva je potřeba, už se chystá zima. No, vážení, ještě se vás zeptám, je potřeba zesílit dialogy, já jsem to totiž stahoval, takže nevím, a já mám ztomený trošku sluchátka a potřebuju každou zpětnou vazbu, jo? Takže na to teďka audio. Peak volume. Efekty bych mohl ještě asi ubrat. Aby to moc nekřičelo, že jo? Tak. Nevím, kde je cukrová voda. Kečupu tady bude dost, hlavně ze mě. Jo, počkat. Smrt! Já už ho tam někdo šimrá. Ketchup tady, to je pravda. Ketchup tu nebyl. Zůstaň na světle. Dostplej si! Demet. Oh! Průjem! Ketchup je přece všude, ano. Bez papriky to nejde. Jo. Budu ti rozsvícet, ale hlavně se drž. Fokus. Jo. No.
You must Tak go skoč! into the light. To chci dál, vole. Počkej, já jdu blbě. A? Můžu? Jo. Well done. Výborně, jsi naučenej. It goes like this. Zuř má For co? he did not know that beyond the lake he called home lies a deeper, darker ocean green, Zavolej domů. where waves are both wilder and more serene. To its ports I've been. To its ports I've been. Do you understand? No. Ale Follow my light. já tě nechci následovat. Já budu následovat radši studený chleba k tomu kečup. Ne, I entered your dream to teach you. The darkness is dangerous. It's sleeping. to bude o kečupu v When it konzervě. feels you coming, it will wake up. There's no time. I can only show you the most important thing. Fake, Checker fake! has been taken over by the dark presence. You can't hurt him now. The darkness protects him from all harm. Only light can drive the darkness away and make him vulnerable again. Here, take the light. Baterku. Nechci baterky jsou pro blbce. Turn your flashlight toward him and burn the darkness away. Síla, volím si tebe, vole. You did it. Now the darkness no longer protects him, but it's still inside, controlling him. He can't be saved. He's still a threat. He is still your enemy. Here, take the gun. Fokus. Fokus, fokus, co? Pick up the revolver. Jo, vem si revolver. Z toho bude... No veď ano, keď You've done well. vypíchneš Remember tu what I taught nádobu. you. That is all. I will give you back your dream now. Jo, taky odspaním. Odspaním jí A etiketu. terrible darkness was taking over the world. The lighthouse was the last safe place on Earth. Nepoškoďte oba, ale jinak už to nemůžete reklamovat. Takže. Mám jednu baterii. You made me this way, and now I'm Aha, já myslel, že jsi mrtvej. No kečup, nevím, kde je kečup. Aha. Počkej, to je naháněná. Zo neviděl? On už tu proběh. Fuck! Frk! Díky, kečup. Kečup sedí v plechovce, nemá čas. Flyery, náboje, amo, kamo, tak. Kečupu bude dost, teďka jsme na začátku, zatím je to easy, no teda, no, dobrá. just like. Just like. A už to zahlí, to je dobře. Jo, dokud mi svítějí flyery, jsem bezpečí. Smrt. Ne. Konzerva. Odpadnina! On to předpověděl. Na. Já už to začíná. Just like. Ale ani křídla nemají a přesto lítají, o bože. Pojď, Alane. Je trošku dneska nesvůj. O, dělej, jsi ožralej, co jsi pil? Hezký protlak. To byl kečup nebo Flyerla? Ježišmarja. Flyera. Tohle je dost pitomý. No. Tyhle tady budu nabírat pořád to stejný. OK.
Vyčnujem si to jedničkou. Pak běháš jako... Just like Mám, že to moc nezlobí. Chodí do boku, já nevím proč, asi je nemocnej. Další kečup, jo. Okurkový kečup. Tak pojď, okurko. Dva, utíkej do prčic. No, jasně. Dělej, ne. Kostele mají otevřeno teda na tom, na majáku. Kečup totiž čeká na rohu, když uděláš nějakou pitomost, tak se ukáže, jo? Tady mají den otevřených dveří. Už je máme vyprodáno, vážení. Přijďte, až naskladníme nové zboží, které prodáváme takzvaně se slevou. Jo, náhled jsem dělal, ale není tam... Velká studna, kámo. Lane, vstávej. Shh, baby, just another nightmare. Everything's fine. You dozed off. Right. Anything more than dozed off would be news for everyone. Cheer up, handsome. We're here. OK, zlato. Takže já to udělám, jak mě bylo řečeno. To je, no jasně, to začalo, no, to je teprve sranda. Tak. Vítejte v Ridgefallu. Vítejte v mostě. Jo, to je český most, jo. Pokud znáte železný Let's act like we're on vacation. choboď. Go stand next to that old gentleman there. I want a shot of you with the town in the background. Já mám zahlí taky, ale on se schovává, on se nechce ukázat. A city boy, moments before he got eaten by a bear. Tak. Mám jít za Alicej. Já nevím, jestli do auta. A když... Alan, before he missed the shot. Ne, já se nechci fotit. Ale ne, uděláme ty pěkné fotky pro dospělé. Tak mi to dej, dobře. Hi. What is that, butter? Hello there. You picked a good time to visit our town. Deerfest. Foť mě v kabátě, nebo se slíknu. Deerfest, huh? Did you hear that, honey? Ale jednou dojde přece, ano. Jednou musí dojít a pak ho musí vyrobit. I'm Pat Maine, by the way. Nice to meet you. Yeah, I'm Alan Wake. I won't pretend I don't Já nechci recognize a famous pozovat writer such as Alici. yourself, Mr. Wake. A pleasure. Stíhá I'm an fotit. avid reader myself. I hope this isn't too presumptuous of Ten me. z toho I'm nervózní. the night host at the local radio station. Any Pořád mluvíte jenom o kečupu, ale nechcete říct něco jiného, pane? In fact, I'd appreciate it if we could keep my being here just between the two of us. Váš kečup je... Fair enough. Já to You can nestih. trust me to be discreet. Not a hard man to track down if you change your mind, though. I hope you two have a lovely holiday. Jo. Lovely holiday. OK. Takže na něj nesahej. Víte, co tam říkal, radši vám to překládat nebudu do češtiny. Jo, vyteče. Very nice.
Ketchup. Kdo je pro okurkový náklad? Čau, stará. Pardon. Ketchup je velmi zajímavý. Já už si to nepamatuju, jinak bych to nadaboval. Dobře. V pořádku, ale teďka bys měl zavěsit ten telefon a plácnout tím kruhem a udělat hodně to rajského protlaku. Dobře, YouTube. Barry. 5 minut. Volal mi Barry, prosím tě. Zvedni to. Zase další zpráva. Už zase otravuje s ketchupem, kdy mu dodám tu tunu. No a jeho stará odpovídá, nám došly rajčata, proto tady fozuje, že děláš to. Ten nos má větší než zadek. Ušuj. We need to stop at the local diner to get the cabin key from the landlord, a Mr. Carl Stuckey. He's waiting for us. Jí fejkuje, no, spamuje, bo tě to zabanuje. I'll go fill her up while you get the key. I'll pick you up here in, say, 15 minutes? Sure. Alan, thank you for coming here with me. I love you too. Miluju ketchup, ale ne tebe. Dobrý den, právě jsem přišel do obchodu, který je plnej náznaků ketchupu. Dobrý den, dobrý den. Mr. Wake, Alan, Wake. Vy jste napsal tu ketchupovou knížku, jsem to úplně nadšená z toho. Glad to hear that. Rose. Carl Stuckey? Carl? Počkejte, zavolám šéfa, on vám to vysvětlí. Ježiš, já si ustříkala, koukám tady už. Vyrábějí i hadry z ketchupu. Dobrou. Dobře, takže najdi Karla Stinkyho smraďocha. Ať urobí ketchup, no. Ej. Jo, to je ten ketchupák! Já ho viděl v reklamě! Koukej se na to, jsi všude a jsi slavný. Ale toho ketchupu, co jsi vyrobil, bylo až moc na můj malej pindík. Tak mi věř, že to tak je. Už zavři pusu a jes. Tak. S ketchupem konec. Jste na špatných dveřích, paní. Váže, věřte mi. Tu lampičku si nechte. Urobí mi reklamu na ketchup? Radši ne. Nás Hame zamalovalo. Tak. Babičky, já si nepamatuju, jestli je na dámským. Arle, jsi dámský? Jo. Tuk. Hello? 100 ku 3. Mr. Stuckey? Carl couldn't make it. Unfortunately, he was taken ill. But I have the key for you and instructions on how to get to the lake. Okay. I wish you a good stay in my cabin. I'll come by later to check how you've settled in. And to meet your wife. A pozor na svůj život. I insist. Je to nebezpečné. Tvoj tajba. Bohužel nechci vědět, co mu to tam předala, že to je asi pozvání. Cauldron Lake is a special place. Jo, speciální pozvání to bude určitě. K ní domů má takový divný boty. Vrať se do hospody. Pozvali byste ji na rande? I am so happy this could be arranged. Jsem šťastná.
A něco dál, ale to je jedno. Našli jste ten recept? Věřím, že ano, ale doufám, že mi ho prozradíte aspoň za 5 babík. Babičko, zasněte, když se tam bát nemusíte. To se zebo střežena, ale rajčata byly... Co? Ještě další, prosím. Ketchupovy slavnosti první ročník. Dneska se pořádá, připravujeme, ale nevíme, jestli to stihneme, takže... Všichni jsou z toho nervózní tady, akorát tahle z toho má úplnou radost, protože si z toho udělala šatečky. Tak. Nezapomeň, že to bude příští týden, jo, Rose? On fakt jako s panem doktorem Hartmanem každý dostane 33%. Nezjistil jsem skoro nic. Dostal jsem lístek a velký pozvání. Jsi můj hrdina. Tady máš baterku, aby ses nebal. Pane Vejku, tady máte klíč. Já jsem vůl. That diner was a real nut house. Can you believe this place? This would make a wonderful setting for a book. We're supposed to be on vacation, Alice. I'll figure it out when we get back home. Okay? Okay. We can talk about this later. Batman here on KBFF. I didn't want to talk about it. I wanted to bury my head in sand. Here's another one of my favorites to go with it. Once upon a time, I was a successful writer, but that was a long time ago. I hadn't been able to write a word in 2 years. Not since my last book. Já mačkám špatný knoflík. Já jsem vám chtěl říct, že teďka v horách se to bude odvíjet a já si tady mutuju mikrofon. No to je dobrý, ne? Tak se sám tady trolím a zapomněl jsem klíček. A tady přijde o ženu, nechci vám to jakože spoilerovat, ale je to tak. Těžká konzerva. Lovely do. Ještě první líbanky. Přijde místo King Konga velká plechovka. Wow. It's gorgeous, Alan. It's something, all right. Don't worry. Taky divná historie, jo. Ne, tohle bude... Je to tmavý, tak by to mohlo být borůvkový protlak. Protlačený. Dost s kečupem, nebo mě tady bude se zdát i o kečupu. Všimli jste si někdy toho baráku? Viděli jste to? On má nos, jo, oči, halus. Stejně jak retardovaně. Stačí Ježišilu. Chalupka nebo co? Běž do kabinky. No a teďka se to budeme vkrádat, co si vzpomínám. Konzerva stuženého Jo, nechte toho už. Fakt. Stuženého tuku. Teďka. Protože nemáš klíče. It's dark in there. We need lights. Zase za chvíli, no. Tak, teďka máme jít otevřít generátor. Otevřít. Hello? Anyone here? Halo, je tady někdo? Tak to jsem mohl jít zadem, to jsem ještě nikdy nevyzkoušel, že? Ono by to stejně nešlo. Generátor. Jo, tady se běží k tomu. Ale tam žádná loďka není. Generátor je v šupně. A shoebox filled with books by Thomas Zane sat on the shelf. Knížky byly vystuženy a potřený olejem. Dejmě princ, zlata kůže, tuže. Co s tím Alan zmůže? O můj bože. Papa, já jdu do té kolmy, jo? To bude fight.
A kdyby nechodil trošku jakože, aha. The island had once been the site for a love story. Jo. Maybe it would be Ten that ostrov again. skrývá láskyplný příběh. Kdy potkala gumu pneumatika. Nebo obráceně, kdy Ráfek potkal gumu. Byla z toho láska a proto vznikla celý kolo. Porodili kolo. Jo, teďka se tam nějak musím dostat. Do toho nejde, tam je generátor. Jej, rozbil jsi to, ty vole. No, asi doběží, až tam poběží. Jo, tady je. Jo, tady jsou dveře. An old generator had been connected to the power cable. Tak, nastartujeme generátor. Samozřejmě, že v něm určitě bude benzín nebo nafta. Hladový oko nesvítí, i když bliká. Brum! Počkat. Jo. A ser nastartoval první svoji motorku, akorát nemá kolečka. Je to nafťák. Šmoulinka a rajčata. Ne, šmoulinka a borůvky. Pojď tady, bo. Jsi můj borec, dostaneš za to med. Tak jo, budeme se bavit o medu. Moje první místo, kde jsem viděl včely. Moje druhé místo, kde jsem se zalimiloval. Moje třetí místo, když jsem tady usnul. A moje žena šla spát. Ne? Užívejte si stream. Já se pak nesoustředím a o to je to trošku horší. Tak už se setmělo. Véča je na stole. Verča je na stole. Ale Verčo. Alice? Honey? Vrať se k Alici. Alice by měla být... Ale ne, jsem tady nahoře. Je to tady superový. Well, hello there. I'm not the surprise. It's in the Mám pro study. tebe překvapení, ne? Okay. Dobrá. Ona mi přinesla noviny na čtení, to je hodná. Jaj. Běž. Teďka nevím, co je stud. Jo, psát? Aha. Surprise! Alice? What is this? To je. I guess I have a small confession to make. Myslel jsem si, že si chceš odpočinout a tím pádem vlastně... Ale říkal jsem ti, za každou cenu prostě nechci psát. Když to napíšu, bude se to dít, jo? He specializes in helping artists. Maybe So now you want to get me committed? No, it's not like that. That's not... Alan? Ale... Alan? Just don't! I don't want to hear it. God damn To it! byl Alice. špatný nápad. Tak, teďka se začnou dít věci, které jste I knew nečekali. she wouldn't follow me in the dark. I needed some time alone to think things through. Temnota převažuje Falanovi. Ježíš, to si prdnul. Šoup, další krok. To bude teda další šok. River Island. Damn it. Sakra. Alice? Alice. Alice? Alice! Alice! The cabin had gone dark. All the lights Bude tam were i out. okurka. Brambory. Ale ne, pomoc mi. Alice, I'm coming. It's Už all right, běžím, I'm coming. běžím. Fuck! What the hell? Tak. Teďka to se mnou sáplo. Dělej, pomoc mi. Dveře budou zavřeny, myslím. Ne. Alice? Alice? Lidi, nasaďte si sluchátka, zacpěte si nos a jdeme na to. Oh no!
Malá mořská víla. Keep going. Wake up. Alice? Jak tohle je herecká barva, jo? Waking up in the crashed car felt like I had woken from one nightmare and entered another. I couldn't remember how I got there. All I knew was that something terrible had happened to Alice. The phone was dead. I'd have to find help on foot. No, v Dauntlessu tam toho je moc. A čím seš větší level, tím je to složitější. I na build a tak. Věřím, že se zasekneš, až budeš mít, kolik tam je pak první challenge, myslím 400 zbraň? Zapni si chat, já mám chat zaplay. Já jsem akorát chvíli nemluvil, Greenovi jsem teďka odpověděl. Tak. Počkat. Among Alice's things was a book, The Creator's Dilemma, by a Dr. Emil Hartman. Seeing the book brought back my fight with Alice. Počkat, nemyslíte jako, aby... Já se zkontroluji, jestli chcete, aby byl vidět chat tady ve streamu. Já mám 37. Teprve začnou kusy, Greene. Ale ten chat by měl být snad zaplay, nebo jsem ho vypínal? Asi jsem ho vypnul. Ne, je zaplay, měl by se zobrazovat. A jinak od vás to vidím, akorát tam je menší zpoždění třeba, že jo. Takže jako jo, chat se zobrazuje nalevo. No, pátek 13. s tímhle nemá nic společného. Jako jsou tam nějaký náznaky. The gas station was my best bet. They'd have a phone I could use. It looked like a long hike through the forest to get Jo, there. dostaň se na benzínku, zavoláme si, prohledáme ji. OK. Můžu tady, tudy. No to by šlo, to zvládnu, to je. Jdu. Damn. Tak a jsem beze světla, vážení. Jsem beze světla. Holka si mě spletla. Šetřit staminu, protože tady to začne už být zajímavý, jako. Jak u toho trsá. To jsem se zeptat, obraz je dobrý nebo to pixluje, nikdo mi nenapsal. Hello? Ale Armor a Weapons má kdokoliv, tebe, lebo jsme farmili, ještě catch jsem mu neměl. No jasně. Tam je to složitější. Musíš všechno postupně, no. Jeho stránky z knihy. The loose sheets of paper were pages from a manuscript entitled Departure. That was the name I planned to use for the next novel I had never gotten started. I was named the author. Jo. I hadn't written it. I couldn't remember Díky, writing Béďo. it. In the scene on the page, the hero was attacked by an axe murder. On prožívá to, co všechno píše, tak to vlastně se uskutečňuje. F5 se můžu podívat. Jsem všechno našel. The man turned to face me. His face was covered in shadows. It was hard to make him out in the darkness of the forest that surrounded us. Ale F5 se prostě vrátím, nazdar. No a k benzince je to daleko, tady budou opičáci. Jo. Anybody there? Please, I've been in an accident. Nejfejku, ty jsi zaspal dneska dobu, co? Bylo v Dauntlessu. A další už asi nebude. Protože ta hra mě totálně znudila. The lights up ahead were a good sign. Maybe I wouldn't have to hike all the way down to the gas station to find a phone. V okolice dlouho nebyla, no. Tak, já se musím teďka dostat tady. Mně se tam nechce. Mně se tam vážně nechce na tu pilu. Už dávno nebyla broka. Najdi pomoc. Pomoc! Do prči.
Anybody there? Please. Hey! Počkejte. Hey, you! Phil! There's been an accident. I need help. Listen, I need to... Premium cabins for Premiérová kabinka. Oh, hell. Do pekla. Carl Stucky. Pleased to meet you. Non-refundable reservation. Zahraju ti takový největší metal na tuhle kytaru. Že jsem ho neviděl. Takže, teďka začíná fakt ta prča. Finding. Jo, a já se odsaď musím vymotat, což je horší. Mě už začíná zase mrazit. Já si pamatuju, že jsem tohle... Já jsem to streamoval, ale to jsem měl kolik? 180 odběratelů a ještě jsem pořádně neuměl to nastavit. Nebo nastavil jsem to, ale nikdo nepřišel. Už jsem rád, že jste tady. A někdo nepozoruje. Tady další... Fojta, ebolo. Strach. No, fajn, tak už se na to nepřej. Já jsem v pasti, že jo? Pojď. It's the latest. I had to figure a way out of this. OK, dobrý. Zítra určitě odpoledne, dřív to nepůjde. Tak nová baterka. Takže jedničkou budu prohazovat zbraně. Duracelky. Maserky. Maserové baterie. Rychle, Johnny. Pí, volané číslo je dostupné. Prosím, co si přejete? Jednu pizzu? Hello? Vy jsou venku a mně se tam nechce. Už jedou. Další náboje. Fuck! Jo, to je nový Harry Potter, teda. Jo, Harry Potter. There were no bodies. They just disappeared. If I was dreaming, it felt real enough to make me sick. Flygana, super. Máme tady i Flygana. Nejsem bohatý, nejsem ani hladový. Máme tady Flygana, tak ho použijeme a budeme se ptát. Jo, já jsem si mohl rozsvítit. Mohl jsem se přitom smát. Otevřem si bránu. Ho. Jo. To tady ještě bude. The Dark Forest was the last place I wanted to go, but I had no choice. I had to get to the gas station. Vzal jsem benzín. Nice baby. Hele, tamhle ještě něco je, ale já tam nechci jít, protože tady není moc světla, že? Ne, nechte Ketchup spát, už je utáhaný. Gováš. Je stránka. The Taken stood before me. It was impossible to focus on it, as if it stood. To takhle RC model nějaký, co? Neznáme? Jo, to, že jsem s tím tenkrát začal, tak je to moc populární. I was terrified. I squeezed the flashlight like my life depended on it, willing it to stop coming any closer. Suddenly something gave.
and the light seemed to shine brighter. Tak. Zatím se daří, což jsem velice šťastný. Horor jste dlouho neměli a já si ho užívám, i když jsem tady zatím trošku podělaný, no. Oj, jo, to je to rande nezvaný. What the hell was that? Tak, všechny nechte spát i v konzervách. Když tak si dáme lunch meat. Co to bylo, nevím. When I saw the river below, something uncoiled itself inside my head. I realized that I'd have to find a way across. I didn't even want to look at the water. Jo, musím se dostat nějak přes tu vodu. Už myslím, že to bylo tudy. Ne? Hele, tamhle je další flambera. Ty kráso, tak pojď. Kofí. Měli jsme tě rádi, ale je čas tě pohřbít, aspoň na několik hodin. Ta benzínka, jak vidíte, tak je až tam vzadu. A já už si nepamatuju, kudy se tady dalo projít. Tudy. A jedem. Kamarádi. Chcem tu pizzu, co jsme si objednali, jestli nám ji nedáš, tak zaplatíš. Hele. Ne, já jsem nebyl na tom sapli tamhle, ty kráso, tam něco určitě bude, nějaký náboje. Já se teda vrátím, vážení, vadí vám to? Tohle jsem si taky nevšiml. Zkusím sem, pak tam a pak poběžíme zpátky. Jo, ale ono to asi... Jo, je to. OK, nemáte to nějaký rozsuchaný? Ne, nemají. Jsem to sebral. Mapu? Ne. Záznam. Rose knew she had been gushing, but right now she didn't care. As far as she was concerned, her brief meeting with Alan Wake was literally the high point of her life. She watched as he got in the car with his wife. She was pretty, confident, at ease with Wake. Not like Rose. They were perfect for each other. She'd have given anything to be called their friend. Jo, můj příteli. Já to tam všechno dávat nebudu, protože to nemá zatím cenu. Jinak, víte, co se stane, když hořčice potká maséra? Ne? Já vám to řeknu. Je v koncích. Se nikdy domů nevrátí. Kdy to bylo? Kdy? Doufám, že nejdu zpátky. Já jdu dobře. Ne! Nebo ne? Jo, jdu blbě. Že tudy má. Obráceně, tam tumta. Když se můžeš zase zadechávat, to já, i když mám problémy, tak ho uběhnu víc. Dejchá, jako kdyby běhal maraton, vážení. Já nějak včera byl dobrý Dauntless, dneska taky. Tutma. Jo. Jo, nebo ne? Jo. Vážení, máme maso smažený, ve vodě vařený. Do prčic. Do prčic! Došly mi baterie. Došly mi baterie, to je tragédie. Alan Wake mě zabije. Teda ne zabije, ale oni. Tak. Up.
Nevstupovat, varování. Když tady vstoupíte, budete riskovat vlastní út a hít asi a kousek hlavy. Ej. Mi to neukazuje ani, jo, 14 nábojů nahoře, že to všecko vidíte. The staircase was broken. I had to make my way up some other way. Musím se dostat nějak nahoru, no. Tak. Bych to tady měl prošmejdit. Radši. There was no power. There was bound to be a generator somewhere at the logging site. Les, no. Daj. Hraje, myslím, hraje asi 2001 nebo 2003, teďka přesně nevím. Kdybych byl v menu, můžu se podívat, že jo. Chcete, abych šel do menu? No za chvilku jakože zabere. Ale jenom malinko. Péďo. Tak, počkat. Aha, já koukám úplně někam jinam. Tak, ječkem pryč. Dobrá, v pohodě. A zpátky na klády. Kde byl ten žebřík? Jo, tady. Je zajímavé, že ta baterka se nevýbí, když nezavostří, ale dobrý. Měl jsem možná i ty boudy, tam by mohly být nějaké věci. Tam ještě juknu. Čupnem tam. Ať mě něco nepřekvapí. Fuj, jsem se lekl. Ty jsi infikovaný. Ještě, že jsem neodešel, vážení. Sekírku bych si na ně vzal. To je SpongeBob. Houba a voda. Když tak, jo? Počkejte, v tom traku nic není? Ne. Rychle pryč, no. Jo, oni se tam pořád mydlejí. Hlavně Serpents, nebo počkat, to je SpongeBob. Ale tamhle jsem nechal kávu. Jaj, to z dolů. Ne, už vážně nechte to. Mám jít pro to kafe? No jo, tak
Žerou hamburgery, co chceš? Jsou to amíci. Americký vášně. Holka, tak znáš mě. Nebo je průšvih. Point. Takže když zdechnu, tak půjdu odsaď, jo, vážení. Well, I was just outside for a breath of fresh air, and what a night. I know most of you are probably in your beds by now, but if you're still up and around, take a moment. Step outside for a spell and breathe in deep. Ne, nepiš to pořád, je to už takový, chce to pauzu fakt, jak píše Béďa. Další stránky vám prostě ukazovat nebudu, pokud nebudete chtít, nenapíšete, jak vám to tady prostě pouštět nebudu, abych se nikam nedostal, než se vykecá. The gas station was closer now. Its light welcoming in the darkness. Jo. Já nejsem nemanželské děcko. Prčic, mě se tam fakt nechce. Jo. Onem, pojď. Generátor nastartuj. Hehe. Dělej, sbírej. No, pohádka o kobercích. Kdysi dávno byly děta babka, nejdřív teda babka našla niť a dědek jej poslal pro klubíčka. No a babka proč by tam měla chodit a dědek jde sám, že jo? A dědek prostě šel, vrátil se, hej bábo, bílej mi košili. Jako ušili neumím, já umím jenom koberce. A tak od té doby se vlastně vyrábějí koberce. Je mi tady z toho zima. Tohle už jsou hnusnější. No, baterie. Tady hořčice, kečupy, párky, párátka. Nic tady řešit nebudem. Safe. Bezpečný prostor. Ochu! Fako! Se dobře trefím, tak dostane, že jo? Ono tady totiž ještě, co si vzpomínám, něco bylo. Dobrou noc, fejku. A jen si do ty tmy moc nechce. Ne, pokračujeme po cestě k benzínce. Jak mě tady zabijou. Tady se nořej ze tmy. Už musíš jít spát. Počkat, jak můžeš jít spát vlastně? Začíná teprve ta sranda. Kde je ta cesta? Linko má. Linko má. Tak. Počkat. Co se stalo? Mně se zpomalila myška. Vidíte, kolik jsem měl nábojů a kvůli hořticím a všemu jsem o to přišel? Jaj. Tak, checkpoint, baterky, náboje. Teďka nevím, jestli to má být dolů. A jo. Ne, vlastně ne.
Zapni si noční lampičku, no. A on jede s dědou, víš? Kde jsou hradci? To jako tady, tudy nahoru, aha. Jo, tady jsou na cestě, myslím. Ale pokud svůj. Ne, ukolébavku s pavankem, s pivem. Zásadně ne. Hej, blinkej. Když seš malinkej. Milka. Teďka bude pekelná cesta. Jsem to nedal na normál z toho důvodu, protože tam a tady je největší průšvih. No, neboj se. Tady v napile bude takový malej, velký. Takže... umřel. Tady další. Tak, on si vzal brokolici. Otevřem si bránu. Pustíme si televizi. Ser nevysílá. It bestows immortality on those who advance it to elevate Ne, all to of ne. mankind. To bude někdo jiný. Einstein, Sagan. Asi jsem to měl nechat zaplý. Teďka mě napadnou ze všech stran, co si pamatuju. To není dobrý. Ej, ty sudy jsou prázdný. Jako jestli chcete, abych dostával nakladačku, klidně to dám na normál, se to dá změnit. Stačí, že jsou tak rychlí, nemám s nima co dělat. Prozatím. Mám jeden náboj, tak se musíš trefit, ja? Uhnul. V čoudu. Kde seš? Kurde. Uh-oh. A já jsem v kýblu. Moc, mami. A to nejde vlastně tady otevřít. Tady utluče jeden. Mohl by som dostat ten klíč. Jaký klíč? O jakým klíči mluvíš? Píšeš. Tak pojď. Tu jsem si nevšiml, že tady je celá bedna.
Vem ty baterie, ne? A mám jich plno. Jo, šani. Fuj, já se vždycky seknu. To, co má Bedvík. Jo, on je správce. Teda ten moderátor. Kurde. Je za mnou. Jo, kde seš? Ale tom teďka co rozebírat nebudu. A ne, umřít. Když je mrtvej. Stucky's body vanished, leaving behind only a lifetime of nightmares to come. Assuming I'd reach the lights of the gas station alive. Abych se měl dostat na most a mě taky přepadnou. Kafe. Moderátor, to je těžká věc. Protože a jelikož... Teďka to jde otevřít, jo? Proč to nešlo předtím? Zodpovídáš za celý chat, za vystupování a tak dál a tak dál. Ale až soustřeď se na školu, bav se a jiné věci. Tak benzínka. I recognized the parade float I had seen in Bright Falls when I first arrived. Červený master. Ze severního pólu. Jo. Véďa ti když tak vysvětlí, co ti myslím. Véďa je tady, není tady. Samozřejmě na nějakým streamu ti dám určitě model, ale teďka nemůžu, protože to mám otevřený přes něco jiného a tady to nejde. After the insanity I had just experienced in the darkness, the lights of the gas station felt comforting. At least for a moment, the sane world reasserted itself. Mám prohledat. Zlý víkend. To je ono. The Deer Fest had been 2 weeks away when we arrived. If the day count on the banner was right, I was missing a whole week between the night we got here and now. Zlý víkend, kde jsi? Zlý se píše s měkkým, ne? Když šlo jet jako pod tvrdým, to je jedno. I had to get inside the gas station to find a phone to call for help. Na benzince musím najít telefon, abych mohl zavolat a zjistit, co se tady děje. Není tady ještě něco, jsem nevynechal. Možná, že budu tankovat benzín? Blbost. Dostaň se na benzínku. Že přesto. Přes garáž. The garage was a mess. It looked like someone had trashed the Já vím, že mám jít garáži, já se jenom rozhlížím. All right. I'll keep writing. Outside there's Už tam byl. Outside the cabin, outside the story, there's only darkness.
can feel a presence in the dark. Just now, I could smell her perfume in the room. I'll reach her, I'll fix it up. I'll bring her back. The story will come true. If I stop, she's lost. I don't believe this. It'd been me on the TV, talking crazy. Viděl jsem se v televizi, je to fakt šílený jako. A je tady někde tajná místnost, prej. 15. až 18. septembra, já si vždycky nezapamatuju ty měsíce. Takže asi tak, no. Kde pak? Jo, tady mají ten mobil. Bright Falls Sheriff Station. ne. Iško, Maško. Oh, thank God, Sheriff. Sheriff Sarah Breaker, you are... I'm Alan Wake, but listen, I was Já to nebyl, oni si myslí, že on je vrah. On the island, on Cauldron Lake. There's no island on Cauldron Lake, not since the big eruption in the 70s. Please, I can take you there, okay? You look like you've taken a pretty bad knock to the head. Máte za ránu na hlavě. Are you okay? V pořádku? Listen. We'll figure this out. Please get in the car. We'll swing by the lake and then we'll go to the station. Okay? Jo, prosím, nastupte do auta, já vás Mr. Wake, have you seen Stucky, the guy who owns this policejní place? stanici, prosím, nastupte se. I realized I couldn't tell her what had happened in the forest. She wouldn't have believed me. And then she wouldn't have helped me with Alice. Jo. Top epic. Já tam pustím hudbu. Bohužel musím, jo? Vážení, konec první epizody. Alice. Now she's missing. Alice? Alice? Řekl bych, že Epic jsem dal jenom jednu epizodu. I'm missing a week. I was attacked by shadowy men straight from a nightmare. Což by bylo velice sprostý, jako. The sheriff took me to the lake Alice and I had stayed at, but the cabin had disappeared. Ne, taken. Okay. To je 5, ne, 5 je 5. O 3 roky později. Teďka už je ve městě, je sám, je u sebe doma. Občas píše knihy. Občas taky masturbuje. Co jsem to řekl? Dělám si srandu. Hey, handsome. This is gonna be a long night, but these shots are turning out great. I guess you're gonna need that coffee then. I'll go put it on. No, až to jako kdyby se seděla a žehlili ti zadek. Tak, mám vyměnit kávovaru, myslím teďka něco. Kde ono to je? Tady. Coffee's on. Zapnul jsem kávovar. Jdeš za Alici, jdeme za Alicí. Oh, hey, I just finished those cover mock-ups. They're on your desk. Tell me what you think. No kidding. I didn't think you'd get them done this quickly. On occasion, I can perform all sorts of miracles, my dear. Oh, really? Well, you seemed to think so last night. Můžeš tě pustit trošku blíž? Tady je, jo, jak se říká v těch sci-fi filmech, tady máte takovou tu ochrannou auru, takže nesmíte se dotknout ženy.
Což je dobře. No tak. Já jdu, myslím, k sobě do pokoje. Do pracovny. Jdeme psát. These look really good. Oh, sure, until Barry gets his hands on Stránka them, na knihu je which, by super. the way, will happen over my dead body. The last time was the last time. Oh, and speaking of Barry, he called. Onem. Alan, please check the fuse box. Jo. I'm right here. Dobře, běžím to I'm on it, nahodit, Please zlato. hurry. A oni mají pojistkovou skříň tady. Honey, it's a power outage. I've got the flashlight. Okay. To se baterku, zlato. Hi. You Yeah. okay? I'm sorry. Omlouvám se, I jedině jak just- co se praštila. It just really spooked me. Don't worry. We'll just break out the candles. I know it's stupid, but it's just... Especially when I'm not prepared for it, you know? It gets to me. Budu ti vyprávět I pohádku. love you. To jsem rád. Tell me a story, writer. A krásný příběh. Okay. Dobře. I used to Bylo, have these nebylo. nightmares when I was a kid. Kdysi dávno v jedné plesnivé planetě a v jednom chlebu, že opička přijela, snědla chleba. Fakt to If I tak ever bylo, got scared jo. of the dark, I could just flip the Nebylo to switch and tak. magic light would Dneska mi scare pohádky the monsters vážení away. nejdou. Oh, sure. Ty jsi šourek, jo. Here it is. Alan. Maybe it'll help you too. Yeah, nice story, writer boy. You made that up right now, didn't you? No. Vzpomínáš, jak jsme byli na ty Seriously. chlupě? I love you. Miluji Even tě a if you are a děkuji ti liar. za všechno. Thanks for this. Ježíš, vyměňují si vypínače z krku do krku. Prezenční den. How do you feel, Mr. Wake? Any nausea, disorientation, anything like that? Mr. Wake, how are you feeling? I'm okay. My head's fine. I had to lie about my headache and memory loss. He'd send me to a hospital for tests. I couldn't leave without Alice. Very well. I don't think you have a concussion, but you've obviously been through quite a shock. You should take it easy for a couple of days. Thanks. Well then, Mr. Wake, we're done here. If the pain gets any worse or you experience any other symptoms, you should come see me. I'll let you get on with it then. Sarah, Sheriff Breaker, is waiting for you. She's very good at her job. I'm sure she can locate your... Vášnivý rýbař. Doc Nelson was the image of a small-town Dr. doctor. Breaker. Sheriff Breaker had called him to the station to take a look at the Vyšetřil cut in mě my na head. hlavu, ale na hlavu nejsem. I'm sorry you had to cut your morning fishing short for this, Doc. Oh, she's a beauty, ain't she? Jdem si pokecat ze Sarah. Tady nic nebude jinak. Děda se tady vykecá sám. Come in, Mr. Wake. Your phone's on the desk. The battery was dead. It's charged now. Vemte si svůj telefon a Have you vypadněte. started looking for my wife yet? My men are already on it. Now, can you tell me what happened? I'm not sure. I can't remember. We were arguing. I walked out of the cabin. The cabin on Cauldron Lake? How did you end up at Stucky's gas station? I wanted to tell her what Co had to dělal na happened ty last night, policii, but I couldn't. vlastně She'd locked me benzínoví up. stanici. Všecko možný. Neznáme I need to take this. číslo. Číslo není. Hello? Prosím? Alan. Alane, prosím tě, pomoc mi. Alice. Stop talking to the law. You'll do Přestaň exactly mluvit s right tou if you policajtkou, want to nebo ji zabiju. Who is O this? co jde? Go to the back lot. There's a hole in the fence on the left. Look inside the junker. I left a little something there to convince you we're all on the same page here. After you ditch the cops, you're gonna meet me in Elderwood National Wake, Park. can I help There's a you with spot called anything? No. Lover's Peak. Midnight. Don't do nothing stupid, pal. We're watching you. Hej, se ve skříni. Yeah, it's Mulligan here. I'm at Stucky's gas station with Thornton. There's no sign of him. Dobrý. Hey, mister! Hey, can you turn Hej, se poděřila jako květa, ale můžu ti dát autogram. They don't understand. They won't listen to me. Jo, požralo skladní. The early morning light hurt my eyes and made my head ache.
Okay. The man on the phone had said, go through the fence on the left. Well, folks, it's been another long night, and it's about time for me to sign up. Jo, tamhle schránka z knihy. A já se tam mám dostat teďka... Nevím, kudy to bylo. Ještě taky. Přes plot to vlastně nejde. To jde. Jo, jde. Žvejku vykopní. Tak a tady už nic. Alice's driver's license had been placed on the front seat. The caller meant business. Tak. Vypadnout odsaď nějak. Takže musím zpátky na policejní stanici. The caller had told me to find a hole in the fence behind the police station. There was something for me in an abandoned car. Jasně. Nastoupit do svého auta. Hey, please help me, man. Ne, nebudu. Vím, co to je. Kači. I need to get some air. The sheriff said I could go out back. Of course, Mr. Wake. You can get there through the cell corridor. Nejsou dveře. Hledá se. To jsem používal jako mladý kluk. Ne. Končino. Půjdi ven. Doktore, puste mě. Jo, tady. I couldn't go anywhere yet. I had to play along with the caller. Alice's life was at stake. Zpáteční cestu zatím, Béďo. Hele, já stejně za chvíli budu končit. Co ty vole, co to je za bůh? Zduř, Béďo. Tak za kým tady mám jít? Junker? Nevím, kde je Junker. Není to ten ožrala? Už mi to tady předtím neukázalo, když jsem byl, abych sebral tu stránku. Knihy. Dobře, tak asi trošku zlobí. A nebo že bych měl jít tady přesto. To je blbost. No, jasný. Tak do auta, půjde to? Ne. V kanceláři nebo co? Nebo uteču přes tu zahradu. Já to zkusím. Když to je blbost. Aha! Jo. Našel jsi to. Barry? Ow! Thank God! Where the hell have you been? I've been trying to reach you for a week, you and Alice. I've been worried sick. I flew out yesterday. I'm here in Bright Falls. Barry, listen to me. I'm at the sheriff's station. Come and get me. I can't talk now. Al, what the hell is going on? I had to get the sheriff to let me go. I needed to get to Elderwood National Park to meet Alice's kidnappers. Národní park, jo? Tak teďka budu moc pryč. Tak tam strčil nohu, normálně by se rozštípal. Tady se to zavřelo. Už spinkáš? A writer is a light that reveals the world of his story from darkness, shapes it from nothingness. The way a sculptor carves a statue from a block of granite. If I stop, the world I'm making dies. Darkness will reclaim it. It's a long teďka tady mluví o temnotě. I just wanted to settle all the damage the Anderson brothers might have inadvertently Vyjít ze stanice. Are you feeling any better, Mr. Wake? I'd like to leave. Am I free to go? Well, we still need to talk about... Am I under arrest? No, of course not. But I need to know where you'll be staying so I can get in touch with you. I'd avoid the motel. The Majestic is known Mluvíš for jako its šmoulinka. roaches. The cabins at Po Elderwood 40 are pretty letech nice, až though. 4 panácích. I'm Dr. Emil Hartman. I'd like to invite you to stay at Cauldron Lake Když Lodge. jsem doktor Emil Hartman. Nemluvte na mě, jsem psycholog, je mi to úplně jedno. Did you set something up with her? Tomu fakt rozumíte? I invited her here. My clinic is a place where... Hey, take it easy. Jo.
Nobody move. Get your hands off of my client. Nikdo se ani I'm nepohne. Barry Wheeler, his To je jeho agent. kámoš, kdybyste náhodou If you have nevěděli. business with Mr. Wake, you talk to me. You yokels Kámoš a won't know what hit you vydavatel, once I nebo stick jak my se to... lawyers on your asses. No harm done, Sarah. I'm all right. I don't want to press charges. Mr. Wake, Nadává. my offer still stands. Jo. Víte, kde mám kancelář, pane Wakeu? What the hell was that about, Al? Co to bylo za We don't need a blbečka? replay of that thing with the paparazzi. I thought they were gonna lock you up. Mu vydává knihy a stará se, takže... I had to talk to someone. I told Barry everything. He thought I was certifiable, but when he heard about the manuscript, I had him. The fact that I'd written something, even if I couldn't remember it, was enough for him. He smelled money. And he believed that Alice had been kidnapped. Anything beyond that was another story. I had a midnight appointment with the kidnapper in a place called Lover's Peak, somewhere in Elderwood National Park. The plan was to rent a cabin. I don't like it, Al. I don't like any of it. It's not good. In fact, it's the absolute opposite of good. Mr. Wake. What an airhead. Jeez, Mr. Takes a swing at Okej, nemáme na everybody. to čas. This is not her fault. She's a very nice Já si jdu girl promluvit s and, tímhle typanem. importantly, a fan. Wait here. Tak mohl by koukat dopředu. Easy there, boy. I'm almost done. Je veterinář. Hey, Rusty, right? Zároveň. You run cabins. Oh, Mr. Wake. I'd shake your hand, but mine are kind of full here. Actually, I'm sorry about this. Would you mind grabbing the registration form from the desk? It's just across from Bucktooth Charlie. Okay, sure. What happened? Crazy poachers. Max here got his foot caught in a trap. They're illegal to use here. Hell, you're not supposed. Jeho pes, nebo čí to je pes, prostě bylo to šílený, chytil se do pasti, ale Max bude v pořádku, měl štěstí. Max is still groggy from the shot I gave him. Inform a najít lahu nebo něco takového. Seriously, Al, Čuj. what you were saying in the car? Just listen to yourself. Tak to bude tady někde. Nahoře v patře. What, you shot a guy and his body Recept. just disappeared? When was the last time you slept? Are you high? Have you been drinking? Ty zarasty. Look, Barry, I'm missing a week, and someone's got Alice. Do and you everything's just... understand what it sounds like when you Wait say here. stuff like that? Budou se hádat i přes sklo? Ne, nebudou. Hej, I think this is Tomáš. the form you wanted? And here are the keys. Okay, you're all set, Mr. Wake. Glad to have you staying here. Tak jo, seberem si klíče a jedeme pryč. Oh, sure. It's at the end of the nature trail. Just follow the Seriously, path. Al, you can't just go and meet a kidnapper. Takže jo. Those situations always end up in disaster. Jo, kámoš a producent, nebo jak to je? Producent, ne, vydavatel. You gotta talk to the cops. She's my wife, and it's my call. Jo. Can we talk about this Nastoupím later? do svého auta, odjedu a půjdu pryč. Teďka bude noc. That's just crazy talk, Al. Al. Že má dost. Al? We should go to the sheriff or call the FBI. Damn it, Barry, they'll kill her. This is not a goddamn debate. Když to řekne, I'm going to zabijou Lover's jí. Peak. He said to come alone. Okay then. I understand. You're my best friend and I'm worried that you're not right in the head. Tell me what to do to help and I'll Dobrý, do jdeme it. do akce. Just be careful with the natives, Nesvít Al. na mě, aspoň nebo sviť vlastně, nebo... Everybody hates a tourist. Jo. Or it'll be deliverance all over again. Ale mám jít do Lower Peaku. Bless Tam you. půjdem. To je ven. Aha, my jsme asi. Ty teda ne úplně, ale fuj, vrána pitoma. Hold down the fort. I'll be with you in Musíš spirit. kecat, i když jsi tak ode mě daleko, to musíš také čet. Locking the door now. Seberu. Barry had the keys to the car he rented. Wasn't a long walk to the visitor center, Nic není. and it wouldn't be any use to me in the forest. Tak, auto nepoužijem. I knew I should have gone to the cops. This wasn't the smartest thing I'd ever done, but I was still angry with Barry for trying to talk me out of it. These people had called me right in the sheriff's station. The cops wouldn't scare them, and they had Alice. To měl proč mít.
Fuj! Prošmejdit. Visitor Centrum. Ty prašivý vrány. Welcome back to the show, folks. As promised, our very own Dr. Nelson has just parked his rear end in the studio. Doc, what's your Knížky? Už jsou tam. Plan? You make it sound a lot more organized than I ever seem to manage. Já jdu pryč. Nech tady bude víc. Tady můžu se běhnout i tudy. Asi není dobrá volba. To fouká, když je bez větří. A je to tady. Ten barák se vyprdnu. Telefon. Zavoláme si. Ne? Pojď. Kde jsou? Pozor, padající skála. The vision left me weak. This was no head injury. Rusty, hang on! I'm coming! Please, help me! Help me! Viděl jsem tady. Help! Help me! Jo, hnedle ti pomůžu, jestli ti zachráním život, tak to bude fajn. Can you hear me? Anyone? Please help! Hello? Back here. I'm back here. Hey. Mr. Wake? Oh, hell. It happened just the way it was on that page. I found it true. It knew. So dark. Temnota, zlo. You must... The lights. In the office. I have the key. Okay, Rusty. Hang on. I'll be right back. Za chvilku jsem zpátky a on mezi tím umřel. Whatever did this couldn't be far. Rusty had found a page from the manuscript. It would help me understand what had happened. Jak se dostal, ale dobrý. Běžte do mý kanceláře, tak jdeme do jeho kanclu. The only way to make sure that Rusty was safe was to get the power running and the lights back on. Myslel, že to je zase další list a ono ne. Až tady. Mám klíčky. Podmyčky. Není tady něco dalšího, ne? Moc nechci. Zamčený, takže tady do kanclu přímo. Baterie náboje. Válečná vysílačka. 30. něco. I was too late. Someone had destroyed the circuit breaker. There was no way to get the lights back on. Dobře. Onem za ním zpátky. Rusty! Rusty! The ground was covered with glowing patches that looked like liquid darkness. Rusty je mrtvej už asi. Something had torn a mammoth-sized hole in the wall. Něco odneslo. Please don't feed the animals. Kde jsou? Fishing is only permitted for those visitors who purchase a park. A je z něj to, co jako jsou oni. The Park Ranger's instructions.
Rusty, nedělej to. Two bears and wolves never approached any other closer than 25 yards. Pets never leave your pet unattended. Seš? It is against the law to remove any natural objects or historical artifacts from the park. Dělej! This includes even Ah! Já musím chytit do toho světla. Dělej! Tak, fuj. Yep. Ježišmarja, proč nemáš přebito? Tak, vezmeme si ještě náboje. Talanem. Talan. Sebráno. Nesebráno. No, 40 je max, super. Ušetří taky baterky. Prčic, tohle nemám rád. Vážně ne. Kdy to bylo? Kdy? No, zvedni to. Co to bylo? Co to bylo? Co jsem to viděl v tom okně? Co je to na ty pile? Forget about it, Barry. It's just me going crazy. Je to fakt šílený, Barry. Fakt šílený. You're not crazy. I wish you were crazy, but you're not crazy. Ow, be careful. Stay in the cabin. Don't open the door for Jo, anyone. zůstaň tam a neotvírej dveře za žádnou cenu. Jasný. No, dáte si někdo pivo. Tak, checkpoint. Tam nic nebylo. Já bych se měl, jestli se nepletu, jo, dostat se tam na ten most, no. Potorky. No, plno té škody. Lover's Peak was at the far end of the nature trail. Moonshine. Nevím, co je Moonshine, ale nebo. Tohle si nepamatuju. To je úplně nějak jinak. Když jsem nikdy nebyl. Moonshine. Jeskyně. Teď to asi bude pěkně o hubu. 1919 až 1933. To je hodně starý. O, brokovnice. To řeš to, ne? A dál to nevede, takže... Lover. Prohledej. Lover Peak. To prohledáme. Nevím, kam si nacpal tu broku, ale dobrý. Ochu. Jo. Prasklo to tady? Super. Haló? Fuj! Ty kráso! Oh! Oši! Kaj?
Dělej, přebíjej, nebo mě zabijou. Zbytečně. No, párkrát mě hitnou a pojedu znova. Loverpeak, tak jdem Loverpeak. Jej, tady na mě někde vyskočí. Jdem nahoru. Fajn. Moc broků tady nemám. Visitor centrum, tam nechci. Kurňa! Ty seš malej. A je to. To prčic. Tu se nepočítal, že tady na mě vyběhne. 37, ten strom. Do prčic, tak přebij to. Já nemám náboj, já to nedám. Sedm nábojů. A teďka nejhorší pasáž, co si pamatuju pro mě. Generátor naskoč. O. Dobrý, dalších nějakých pár nábojku. Do obojku. Tak tudy. Nevědí. Courající turisti nemají zbraně, pěkný triko, chcete ho? Hele, tamhle se pohybujou už. Jo. Teďka by to chtělo bruku. Prčic. Medvěde! Au! Joj! A je to. Takže vážení, abych to tímhletím zatím ukončil, budu pokračovat tady od Medvědí stezky. Pokud se vám to všecko líbilo a páčilo, nezapomeňte se projevit do komentářů, dát tam palce a tak dále. Jo. Takže zdůře, dobrou noc.